Řekni mi na rovinu tady, já jsem tě vyslechnul. Co jsi říkal tady venku ještě? Já jsem nedojíchal tady venku. Co je to možný? Ne. Co je to možný? Co ty víš? Ne. Tak oviň Aleše. Já jsem se domů zásilu. Oviň Aleše. Já jsem tě neobvinila. Ne, já jsem jenom. Já jsem vás neobvinila. Ty, hovně, ty vole, skurvenej, vole. Já jsem vás nebo... Tak děláš, ty vole, do prděle. Tak když mluvíš, ty vole, tady nemusíš, ty vole, plivat. Ale já tady si vyprobleme, já tady spím, ty vole, tady si vyprobleme. Cože, se stejně, ty se píčala. Co jsi říkal před třeba rukama? Se stejně, se starým čurákem by nepíčala, teďka si píčáš. Ty vole, ne, už je, o kom se bavíš? O tobě. O kom se bavíš? Bavíš se o Mezendovi? Že je to starý čurák, co ty seš za hnilobu, tyhle skurveného vole. Když to říkal, co dělá rukama, že to je starý čurák, ne? Kdyby na ní se někdo šáhla. Ty jo? Sámeš, ne? Už byli starý chlapej, vej. Pejš, ty vole. A šáhám na něj velmi ráda. A kradeš, ne? Přesně. Kradu a šáhám na starý chlapy, ty. Demente, ty vole. Ty vole, nechte toho. Já se pohodě.